A tam to bylo 117 hodin, jako no, krát audio tři. Záznam. Co ten výsledný čas té nahrávky je zhruba třetinovej toho, co strávím v tom studiu. Jo, to je pravda. Protože jsem člověk a brptám, že jo? No to ještě, no, to je chyby. No ale kolik jste měl toho textu, tak to museli být jako haldy. Haldy a haldy, haldy. Ten Jobs jako takový má asi 750 nebo 760 stránek, to už si nepamatuju. A za jak dlouho se to načte třeba? Vám to říkám. Ten výsledný čas. No vy říkáte hodiny, ale jako kolik dní tam jdete? Jestli to děláte po hodině, tak to bylo 117 dní. Ne. Dělám to zhruba frekvence klasická od 10 do 5. Od 10, 7 hodin, jo? No. Pane, jo. S tím, že po hodině prostě pauzička, kávička, cigárko, odpočinout, povídat o něčem jiným, nečíst. Já myslím, že kdybyste neměl kávičku, cigárko, že byste neměl tak hezký hlas. Myslíte? Já myslím, že ne. Vy myslíte, že bych mluvil takhle? Možná. A to byl taky dobrý, ne? No ale na druhou stranu, dobře, no a pak třeba paní přijde na premiéru, vy tam máte scénu, máte tam kolegyni v náručí, a co pak paní říká doma? Nic zase, jo? Tohle to jí nechává, myslím, zaplať pán Bůh chladnou. No, tak říkáte to nejistě, jako... S tím, že... se jako žena herce musí smířit, jo? No, no, tam je právě řada úskalí, tak ta herečka si myslím to chápe líp a ta neherečka může někde mít problém a zas je výhoda, že teda netahá práci domů. Netahá, ale... no. No ne, ale tak, taky jsou ctitelky, že jo? Mhm. No, je docela dost. No. Neříká nic. Jak neříká nic? Tak co má říkat, nějaký komentáře na Facebooku třeba, na oficiálních stránkách, obsaženka, že už je tam toho moc a tím to končí. No ne, tak ale ona řekne, už je tam toho moc a pak už se o tom nebavíte. Ne. Aha. Takže vy, kdybyste přišel domů s kolegyní, že budete vedle v pokoji zkoušet, tak vám řekne, toho už tam je taky moc a... Taky by to šlo. Proč bych si tahal kolegyni domů? No ne, tak já se tak ptám, že třeba paní je tak klidná, taková jaksi. No paní je klidná, protože má zaplať pánbu rozum. Jo. No. A proto je vaše. A proto je moje a proto je právnička. A když... Zase to má výhodu, že máte právničku. A co ta přestávka, že teďko máte vlastně malý dítě, že jo? Dvě. Vy máte dvojčata? Ne, my máme dva kluky rok a půl od sebe. Dva kluky. No tak jste úplně uspokojený otec, ne? Já myslím, že jo. Jo? No. Vy jste taky trošku, jsem koukal, motorkář, že jo? Ano, to jsem. Vy máte rád ty čopry, ty mají stejný zvuk jako vy hlas vlastně. No, my se překřikujeme občas, no. Jo, že si jezdíte na tom. Ale vy jste tenhle ten poklidnej Jo, já jsem jezdič. Takový ten kochač, já se kochám, když jezdím. Na motorce? No. To není ideální. Tak ne, pokud se kocháte před sebou, tak jo. Kochám se před sebou. To. Ne, nekončím jako pan doktor ve vesničce. Ne. Se kochal. Ne. No ne, a takže i ty chlapečky máte, budete mít asi tendenci vést k motorkám, že? No zkusím to s nima, ještě mají teda nějaký pátek čas, ale zkusím to. No a tak stručně, jak byste se charakterizoval jako ten muž, co když je doma, tak má motorku? A co? Ta je v garáži. Ta je v garáži. Hry jsem koukal, že hrajete, ten musíte trošku. Jo. Tomu rozumím, jo? No. Co jste mastil, jako? A můžu to říct? Můžete. Ale to se musí vystřihnout, ne? Pak se to vystřihne, no. Dobře, no. Tak teď naposled Clash of Clans. Clash of Clans. Mm. Mm. A dáte si porci pořádnou, abyste se odreagoval, jako? No, pořádnou, co to je, jako to už... No už pár to není, hodin, no. Pár hodin, to už dávno ne. Ne? Mm-mm. Co říká paní, když takhle hrajete? No, občas není úplně nadšená, ale... A já mám podezření, že vy jste taková úplně klidná dvojice. No, skoro jo. Nebo to aspoň tak předstíráte, jako vyhrajete hry, ona dělá, není to jako, ale nic, ne? Ne, počkejte, tak moje žena teďka je trošku unavená, protože přece jenom ty 20 partit na to už záběr, takhle no. Rok a půl. Čili je taková vláčnější i v těch reakcích. Teď jo. Čili teď je šance si zahrát teď vlastně. Pak se nastoupí, ale vy jste jinak takový jako partnerský typ, jo? Já myslím, že jo. Jo, v jakým ohledu?
No tak snažím se té ženě pomoct, co nejvíc to jde. Jo, když jo. Už teda mý pracovní vytížení mi nedovolí být doma, tak se jí snažím. Ale když pak jako už jste doma, tak... Jo, třeba vemu kluka a jdu s ním ven, aby mohla... Jdete s dítětem, co tak to je hezky, že jdete s dítětem ven. Aby si mohla na chvilku lehnout, než ten druhej zase zbudí a zase bude chtít pít, že? A ještě něco máte? No, snažím se nakupovat, aby nemusela jezdit ona. Vy jste až takhle, jo? No. A umíte něco zapomenu z toho seznamu. No to jsem se chtěl zeptat, jestli umíte nakoupit samostatně, nebo... Umím. Jestli musíte mít papírek a nebo mobil. A dost často nakupuju taky blbosti, že jo? Který vůbec nejsou třeba. A vaření, vaří paní nebo... Vaří paní. Vaří paní. A mami. A mami? Mhm. A vy papáte dobře asi. Já papám. S váma není problém. Ne. Že byste byl vybíravej nebo něco takového. Jsou věci, které nemůžu. Jo? No. Třeba krupičná kaše, to nedám. No tak to není, ale jídlo pro chlapa, že jo? No to byste se divil. No tak se to vaří chlapečkům, tak to dají i vám, že jo? Chlapečci to ještě nepapají. Teda. Ještě ne? Mm-mm. No a když namlouváte ty věci, tak taky si to posloucháte někdy? Třeba v autě? Jako si sám pustíte sebe, no? Moc ne, no. Ne. Jako to vás nebaví? A nemůžu říct, jako, ale nejsem fakt takový jajínek, že bych ne. Sám sebe poslouchal. Ne. To nemusí být, tak člověk nemá co někdy, no tak si pustí sebe, jako že jo? Žáhnu po sobě, jako tady jsi byl dobrý, jo? No. Tak jako. A máte ty svoje nahrávky někde sebou tady? Tady teďka? No. Ne. To je škoda, abych si vzal nějaký. Já rád chcete, to tak já vám to... No, já to rád poslouchám v autě. Obstarám no, něco. Mě to baví. To budete moc jezdit hodně daleko. No, když pojedu hodně pomalu, tak... A pozor, tam nejde o vzdálenost, ale o čas, čili jako takovýho jednoho Jobse, to si můžete dát z Prahy do Libně taky, tak ze Smíchova do Libně. A padne na to celý Jobs někdy. Teď už ne, ne. No teď ne. S tou Blankou je to úplně Blanka je dobrá, no. Blanka je dobrá, Blanka je výborná. No, to vy v Plzni nemáte, že jako. No v Plzni nemáme Blanku, máme Valík. A co děláte v Plzni večer? Večer? No. Já jsem většinou v divadle. No, tak proto vám to přijde, že to tam je dobrý, jako. No, ale ještě jsem vám chtěl říct, tý Blance, tak tam fakt jako super, že jo. Teď jsem, onehdá jsem to zkusil a je to výborný. V jednom pruhu se jede 60 a v druhém s bídou 50. Ale to jste měl smůlu na den nějak. Dneska jsme jeli všichni 80. A to pak dělají takhle ty radárky, ne? No tak, máme tam povolený rozmezí, ne? 70 je předepsaná, 10% je to. Máte plzeňský číslo na autě, ne? Mám. No, to my pak jedeme všichni pomalejš. Tady je plno mrtvých plzeňáků všude okolo, takže to mi hned ubere. Mm-hmm. No, ale tak myslím si, to divadlo, teďko ty seriály, ještě to čtení, ono to asi nepůjde všechno takhle už. Myslíte? No. Jako, myslíte, že to zastaví? Jako? Ne, no, že to nezvládnete fyzicky. Tak to je ohromný zápřah, jako člověk, který o tom trošku ví, tak ten seriál sám o sobě, když se točí, tak to je pěkný zápřah od rána do večera. Je. Ještě divadlo. Teď si představuju, že vy dotočíte odpoledne, jdete do Plzně na představení. No, to si představujete správně. No. Občas ještě otáčím před zkouškou, jedu do Prahy, natočím jeden, dva obrazy, pak jedu na zkoušku do Plzně, občas se vrátím, natočím zase dva obrazy a pak se vracím na představení. Na představení. A nebo jedu s Palmovkou někam úplně třeba do Havířova. Na zájezd, no. No a pak ještě to načítání, kde si dáte tyhle ty hodiny. Uh-huh. No, tak já myslím, že to fyzicky jako, tak samozřejmě zatím jste v plný síl, ale perspektivně bude muset se něco ubrat. Co byste z toho vyndal jako první? Jako co bych úplně vypustil? Ne, no co byste jako když tak trošku ubral jako první, no. No kdybych si měl vybrat, teď jste mě dostal teda. No, tak mě baví máte... všechny ty věci. No to chápu, ale to jako baví, ale nedá se to zvládnout někdy, jako fyzicky, myslím. Že jo, tak ty chlapečci potřebují tatínka v plné formě, ne? No to by stálo za hřích, jako si s nima zahrát fotbal ještě, že třeba. No to určitě. No tak nevím, takhle kdybych měl z voleje si vybrat, co bych asi vystřelil, tak to by možná šly asi ty audioknížky jako první. Asi. No jo, no tak... Pak to... potom... Protože to divadlo je sice super, ale to je
To je nádherná zábava, kterou člověk bohužel musí dotovat, takže pak by šlo asi divadlo a zůstal by ten seriál, ale ten, kdo ví, jestli je takhle dlouho ještě tady. Prosím vás, vaše paní pracovala předtím, když jste se teda poznali, než se začala starat o děti jako právnička už? Když jsme se poznali, tak byla ještě na škole. Jo, vy jste ji poznal jako studentku. Mm-hmm. A pardon, ona přišla do divadla? Ona i přišla do divadla. A já jsem si ji našel v jednom baru, kde pracovala jako na brigádě. Vy to jak jste chodil po barech a... No, prostě jste byl v baru a ona tam... Ona tam byla na brigádě, protože jako hodná dcera pomáhala rodičům, aby tu školu nemuseli platit úplně sami, tak si prostě přivydělávala. A tam jsem ji poznal. No poznal. Tam jste asi vyprávěl historky nějaký, ne? Určitě. Tak máte asi takovou základní sadu připravenou, ne? Jo, co? Myslím, že jo, že na Martinu zabrala trojka. Trojka? Trojka. K tomu občas nějaký drink, že jo? No. A ona se smála? Ona se smála. A všichni no, tak... jsme byli šťastní a veselí. No, tak to je krásný. Aspoň ten jeden den. To je krásný, jo. No, tak to má být, že jo? No. No, tak já jsem se... Od vás teda nedozvěděl ty výhody, jo, když ta žena není herečka, že si netáte práci domů, jak říkáte, no tak to já neznám, ale když říkáte, že ona je taková jaksi velkorysá, kouká na to s nadhledem, no uvidíme, jestli to vydrží, že jo? A proč by nemělo? No tak jednou jste se rozvedl, ne? Jo. No. To je pravda, no. No tak. A to jste taky jako měl nejdřív pocit, tohle jenom na rozvod, taková rychlovka? Ne. Ne. No tak. Čili, jako, znáte to, ten vztah se vyvíjí, to víte, že jo? A vy spolu chodíte dlouho, ne? No, jsme spolu 6 let a nic. Není to přechozený? Není. A měl známý, ten chodil 9 let, pak se vzali a za 2 měsíce šli od sebe. Ne, já myslím, že teď to dostává ty správný rozměry, protože jo? S těma dětskama je to... No to je jasný. Děti no. Jsou strašný fičák, ale úžasný. No to je, to je pravda. Ono teda samozřejmě... Tak to vám nemusím říkat, že? To mě ne, já mám takový fičák s dětma, se vám o tom nezdá. To jsem i já byl překvapený, jaký mám. No, ale je pravda, že to herectví v tomhle je trošku hrozný, že večer nebudete doma, že jo, takže ono to pak se začne trošku zajídat, to divadlo a tak dále. I když zas nutno říct, při vší té hruze Plzeň má výborný divadlo, že jo? Jo. A vždycky měla. A doufám, že mít bude. No má to město, pak ještě to divadlo a žena by tu byla šťastná. Vy jste s ním mluvil. Každá žena je tu šťastná. Kor, když přijde z takový díry, jako je Plzeň. Tady má bohatý program, bohatý vyžití. A to vlastně nevíte, že moje žena se narodila ve Velkých Karlovicích? Se narodila. No jo, to narodí se člověk lec, kde to tak nevadí. Nebo respektive narodila se ve Vsetíně, ale bydlela ve Velkých Karlovicích. No to je hezký. Takže by ten posun jako... Ne, pro malé dítě je venkov ideální, protože se vylítáte a tak. No. No, ale potom zase v určitém věku, když chcete žít tak si kulturně a naplno. Skončíte v Praze. No. Jo. Ale tak vy jste tady vždycky jenom chvilku a znáte to jenom z toho auta, že jo? No. Si tady zkuste vzít garsonku, no. Třeba na 2-3 měsíce. A když v ní nebudu bydlet, tak proč bych si ji bral? To si myslíte vy? By se vám nestalo, že byste se najednou třeba do Plzně nevrátil? Jakože by se mi fakt v Praze tak zalíbilo? Tady bylo takových plzeňáčků a jsou tady na tvrdo, hele. Vy jste dostal nějaký úkol z magistrátu, ne, že nemáte ne, přesídlit? Tak... Takhle, pane kolego, my tady máme narváno, ale magistrát má úplně jiný starosti, ty jako lidi nezajímají, ty mají starosti sami se sebou, ale ne, já to vám tak jenom nabízím.
Je fakt, že třeba nejezdím na ty třídní srazy. To já taky nepe, u nás už je nedělají ani. Vás už je tak málo, že se to nevyplatí, jo? No a ty, co žijou, tak už si nepamatujou, dochodil do té třídy. Ale, že nevědí, koho pozvat. Ale na druhou stranu, když vám je Jihlava sympatická, to by vám v Praze vyhovovalo. Možná na to ještě přijdete. A druhá věc je, někdy sem ty chlapi dotlačí ženský. Jako kam? Do té Prahy? No, do té. Vy jste tady zažil něco traumatizujícího v Praze? Jako v Praze? Ne, vůbec ne. Vždycky, když řeknete Praha, tak to řeknete tak nikdy. Ne. Já mám jenom na bydlení takhle. Jako mě nebaví bydlet v zácpě. Jako proč? A proč bydlíte v zácpě? No já tady právě nebydlím, že jo? No ale já taky nebydlím v zácpě. Já jezdím jenom za prací. No ale ty, co sem přijíždějí, jsou v zácpě. My tady lítáme po městě úplně volně. A můžete mě někdy vzít sebou? Já bych to strašně rád zažil. No to byste musel přespat v Praze. Ale ve městě, ne tajle, 100 kiláků od Prahy. Vy, co přijíždíte, no tak se sem musíte narvat, tak vás je hodně a my tady máme volno. Tady. Kde? Máme volejbal, hele. Tady všude v centru. Tady v centru se dá hrát volejbal někde? No ne, jak je tu volno, že bychom tu mohli hrát. Jo, takhle. Vy nevíte, co tady je za místa ráno. Všude plno místa. Než přijedou všichni z Plzní a derou se sem dovnitř. To je pravda, no. Řekněte paní, že vás zvu. Fakt, takhle je to? Jako ne na bydlení úplně. Ale minimálně. Takže bych si vzal tu garzonku třeba u vás, víte? Nemáme. Tam je taky narváno, jak v Plzni. Úplně všechno. A myslím si, že ho možná i znáte z dětství, když jste ještě hrál. To je možný, ale já jsem dětství odříz, takže už si nikoho nepamatuju, ale pamatuju si ho. Taky. No ne, nebo si ho určitě pamatuju jako skladatele k nějakému filmu, ale mně se to dětství malinko vytrácí. Ale co tomu říkáte, jako člověk, který žije v New Yorku, tady těm povídačkám? Já musím říct, že když ta kapela začala hrát poprvé, jako v průběhu asi po 20 minutách, tak jsme si mysleli, že teda už jdu. Takže jsem neposlouchala, čekali jsme tady. Jo, už jste se soustředila. Už jsme jako se soustředili, takže jsem neposlouchala, no. Ale. Tohle to je. No to je taky česká L. No my tady máme sami český L, no tak. Je pravda, že českou L miluju, takže tam můžete, to můžete ukazovat. Já vždycky koukám na ty popisky. Jo. Jo, on to tam lidi nevidí, a tady je. Linda, top shop, teď je tam, kolik to stojí, pánské džíny, který to jsou s přívěskem bod, že je to jako celý popsaný. To je vlastně důvod toho editoriálu. Já vím, no, ale mně to někdy přijde takový divný, jak je to tak domrtě popsaný. Jako, že si vždycky říkám, tam je člověk a vy mě popisujete, jaký má klíčky někde, nebo. S tím já nemám vůbec nic společného. Já vím, že vy ne, no, je to takový. No ne, tak musím dostat třeba aspoň jabko nebo něco. Na tu dobu, než bude jídlo. A máte tady něco v šuplíku, ne, nebo? Já jsem se napucnul přečou, no. Ale. Ne, ale já se tak změním, že ze sebe mám sám strach, ale těší mě, že vy máte podobný. Já si myslím, že to máme všichni, že no, ne, a ten nikdo váš, nemá ráhle. Promiňte, já jsem zapomněl jméno toho partnera. Ten Jamie. A Jamie je na tom, jak on vaří? Ne, Jamie nevaří, tak nevaří, v New Yorku jo. Vy si jako to není čas, že jo, vařit. Tam jsou dneska donášky. No, to my máme tady taky, kromě no, to. No, samozřejmě. Co tady všecko máme za služby? U nás v baráku dokonce bydlí klučina, který rozváží jídlo, takže není problém s tím letím. To není zase taková prdel, ta Plzeň. Ale že u vás v baráku bydlí, co mě do toho? Já, když si chci objednat jídlo, mě jedno, z kterého jede baráku. Doveze mi ho z toho vašeho baráku, když si to? No, nedoveze, protože to je 5 hodin cesty. Že? Ale v New Yorku to tam všechno. Ale v New Yorku to funguje třeba během 20 minut. To máte doma? No, tak mi ne. Člověk 20. Nemusí se s něčím jako vymýšlet nebo vařit. No, to mi tady je taky. To no. Ono se to tady, je to trvá, když tady pletou ty plzeňáci po městě. Než projedete, tak to trvá hodinu, no. Ale jinak by tam bylo taky za 20 minut. Ale tyhle ty lítají, kde to je? Popeláři, no. No a
A vy jste se s Jamiekem tam... Tak v pracovní době jsem ráda, že teda se zabaví. No a prosím vás, vy když jste taková, ale extra třída, jsou tam nějaký speciální požadavky třeba dneska na výživu? Jako v té mojí profesi? No. No tak samozřejmě je to o tom, jak ta dotyčná modelka, že ho vypadá, tak... No to já vím, no ale jestli pak jako vám někdo radí v tom třeba, nebo... Ne, tak vyloženě nikdo neradí, ne? Ne, to nechaj na vás. To nechaj na vás a buď to teda zvládnete. A nebo se zřídíte a budete bez práce. A nebo je další v pořadí, čeká na vaše místo. No to je jasný. A co by bylo, kdyby vás třeba zavali na focení, vy tam přišla a měla jste o 5 kg víc? Tak podle toho, kdybych se do toho nevešla, tak... No. No tak co? Tak prostě si zavolej někoho jinýho třeba. No ale tak oni se s váma domluvějí, ne, na tom focení, udělají s váma kontrakt předtím už, ne? No se mnou ne s agenturou. S agenturou, no. Ale jako mě to v životě nestalo, takže já nevím, co se teda děje, když dojdete na to focení a něco vám teda není. Není, no. No, no ale většinou, tak většinou třeba, dejme tomu, fotíte 8 fotek, tak mají třeba 12 outfitů, takže vždycky je nějaká možnost vyměnit ten, co třeba není. No ne, ale já myslel takový to, že udělali kontrakt s agenturou, Linda Vojtová, víme všechno, Míry máme z minulých focení a Míry všude vyšly a já nevím, co všecko. A vy přijete, budete mít o 5-7 kg víc a řeknete, já měla deprese, jak jsem jedla sladký a... Nemůžu to posoudit, ještě se mi to nestalo, ale a jako, může se to být asi hodně blbá situace, no. A to je konec, že jo? To je konec. To je v podstatě, už ten klient se vás nevezme, že jo? Protože má problém, musí třeba přefocovat nebo... najít z někoho jiného, je to... A Jamiek se taky zabaví, když někam letíte takhle hodiny? A Jamiek většinou je na mobilu a odepisuje na maily, na který... No ne, ale v letadle to vyřizuje. No právě v letadle. No teďko už to jde někde. Už je jako nová doba, už je Wi-Fi, že jo, v letadle. No a v každém taky ne, že jo. No v každém ne, ale v těch, co lítáme většinou, tak si zařídíme, že teda Wi-Fi lítáme... S tou společností, která to má. Která to má. No tak to byste si taky tady někdy vůbec nezalítali. To je mi jasný, no. To vznikne časem. Přijď tam ve 4 a ti to rozsvítím. Taková ta česká známost. No a když přijedete, jak dlouho jste v Česku, když takhle přijedete? Tak teď jsem zrovna 2 týdny. Tak se stavíte za rodinou? Já jsem neustále s rodinou, když rodinou, jsem tady. No bodej, to chápu. Tak ona, že jo, když jste takovýmhle útlým dětství vyjela, tak vám musela maminka pomáhat? Maminka strašně pomáhala. Že jo? No, jako bez té rodinné opory a toho určitého zázemí by nebylo pro mě možné cestovat a přitom studovat a vlastně žít nějaký normální život dospívající holky. Dospívající holky, teď už jste dospělá skoro, teď že jo? Teď už dospělá. No a máte nějaký koncept, že byste chtěla ještě si něco užít? Jako nějakou činnost jinou? Jako v životě nebo no, jako? No v životě, já nevím, kde jste myslela. To těch asi bude hodně. No ne, jestli chcete podnikat třeba nebo... Tak mým smyslem teďkon životně je opravdu dědová hudba, protože... No to chápu. To je jako můj hlavní teď náplň. Ale tak v podstatě jsme si to, ten celý projekt vymysleli asi před 2 rokama. Ale to je krásný projekt. Takže já nikdy nevím, co třeba bude, že jo? Takže já jsem otevřená všemu. No, to je správný. A to je krásný projekt a myslím si, že je o to krásnější, že to je pro dědečka, který je na druhou stranu hudební mistr, že jo? A složil něco jenom pro vás? Víte, že ne? Tomu řeknu hned. Jenom to, že mu říkáte Jamiek, je strašný. Ale v angličtině ne. Tak v angličtině mu říkám Jay. Já to takhle zkracuju. Takže on to vlastně neví, jak o něm mluvíte v jiný řeči. A pak, když teda mluvím s mámou nebo s někým, tak říkám Jamiek. A co říkal na češtinu, když jste to na něj poprvé vybalila? Ani nic. Tak on je hodný, on říkal. Když se ho ptám, jak to zní, tak říká jako hezky. Jo, čili umí lhát a tak, jo. No ne, tak od vás to musí znít, mu hezky. Ale naučil se, jenom se naučil, a jak se máš, což je teda, že jo, to bylo ve filmu třeba Borat, říkal, ano. Jak se máš, takže no. To jako neberu, že to naučil jako v češtině, nebo ode mě, ale umí, mám hlad. To umí. To máte podobný vlastně, mám hlad a... Já to taky umím anglicky. Mám rád hot dog, říkal. Tak, a mám rád hot dog. Ale, no tak, ale na druhou stranu, že nepomáhá nebo neuklízí, tak to je drobný nedostatek, ne? Velice. A to skoro jako mě zajímalo. Nenajdu teď zrovna... Teď se vám vůbec nevybaví chyba. Já vůbec ne. To je šílený. Jako vůbec...
A jak dlouho jste spolu? No 11 let. 11 let. A nemůžete si vybavit nějaký nedostateček? Nezaspal třeba někdy? On skoro nespí. Takhle. A ještě, abychom si to vyjasnili, je to normální člověk. Jo, je to normální člověk. Není to robůtek nějaký japonský. Dýchá normálně. Je z kůže lidský. Není to nějaký japonský na baterky, Jamie. Ne. Jamie, to by tak mohlo skončit, že by člověk zahával přijel. Jamie, a by byl. Když přijdete příští týden, ho potkáte, uvidíte, můžete se ho zeptat. Co teda? No stálo by to za to, protože ta chuť říct ahoj Jamieku je obrovská. No ale a v New Yorku večer jdete někam si na večeři? Každý den skoro. Každý den? A co si tak ráda dáte? Většinou chodím jak na sushi. Jo. No. Tak sushi tu máme různý. Taky steak. No a máte tam... V podstatě na všechno, co máme tady, že jo? Jako není to tam nějak... Jo, no tak tam je pravda, že některé ty restaurace jsou exotický minimálně už těma hostama. Že to je pestrá společnost. Co tomu říkáte takhle? Člověk, který žije v New Yorku, když vidí tady teďko to běsnění, aby sem náhodou někdo nepřišel, tak se na to musí koukat jako zvláštním pohledem, ne? Tak já žiju právě v tom New Yorku, takže tam to očekávám jako víc než tady. No, no, tam to patří k samozřejmosti, že jo? Na tom to a já stojí. Hlavně žiju asi 3 vlastně ulice od té nové budovy, od té Freedom Tower. Jo, to je místo dvojčat. Takže jako, ale jako nežiju tím životem, že se bojím někam chodit, to prostě, buď to se to no, stane, nebo se nestane. Máme ten blikající stromek, akorát jinak taky dobrý, no. Ale já jsem ho viděla a je nádherný. No a tady byste ho viděla svítit, ale on svítí jenom v noci. Na Staromáku svítí jenom v noci? No nebo svítí v nějakých nečekaných okamžicích, aby se tam neschromáždili u něj lidi. No to bylo jenom na to rozsvícování přece. Ne, i tak. Oni fakt? Právě nedodržují žádnou dobu, jako aby jsme to prostě takzvaně přečůrali. Aha. Že se nedá zjistit, kdy tam budou lidi, protože lidi nevědí, kdyby tam měli bejpe, nevědí, kdy to bude svítit. A já jsem tam zrovna šla a svítilo. Ty jsi šla a svítilo? Zrovna svítilo. Tak buď tam máte známýho, nebo jste měla klid. A co Jamie? Skládá něco? Jamie skládá všechny svoje písně, on teda hraje rock and roll, takže on skládá... Co vás takhle, co Jamie nedělá? No, tak Jamie nevaří. Nevaří, to chápu. Neuklízí, nikdy v životě chápu. Neuklidil. No, proč by to dělal? No, aby mi pomohl třeba. Tak si zavolejte někoho, a já mám zavolanýho, ale prostě jako mezi tím... Vy to berete jako výraz vztahu, že zamete? Ne, ale třeba, že... Já uklidím krásně koupelnu, on přijde a takhle si opláchne obličej a je no. Voda úplně všude a on odejde. No je to voda. No je to voda, ale to zaschne a teď ti to... Ale zaschne, voda je vzácná už skoro. Važte si vody. Já si tak to, že vám ji hodí do prostoru, to si užijte ještě, dokud to je. Přijde doba, kdy nepoteče ani. Jamie ví, co dělá, hopla. Požitkář, já mu rozumím, no. No máte to... krásný úhel pohledu. Jsem se něco naučila dneska. No, ne, Jamiekovi v tomhle rozumím. A nějakou vadu byste na něm našla, jako myslím po dlouhém hledání a přemýšlení. A... Nějaký malej nedostateček takovej. Teď asi ne, on je fakt jako... Dokonalej. Je fakt dokonalej. A jak se to stalo jako? Já nevím. A jako ve všem dokonalej? Skoro ve všem, jo.